Tak já to můžu, tak čau. Tak teda něco o tom kdyby, co to je? Ale proč se to jmenuje kdyby? Nebyly ryby. Proč se to jmenuje kdyby? Hele, jako zásadní, nejzásadnější důvod asi je, že je to strašně unikátní jméno. Že jako najdi knihovnu, která se tak jmenuje, že jo? Jako já bych to používal, kdyby. To původně, kdyby mělo být původně CMS-ko, a dokonce jsem i napsal jedno CMS-ko, který mám mimochodem na GitHubu, je to strašně, strašně odporný bastl děravej, ale mělo to úplně všechno. A pak jsem se zjistil, že jako jde programovat čistě, že jako bych měl programovat čistě, tak jsem to začal přepisovat. A té doby jsem jako tu další verzi už nedokončil. A postupně z toho vznikl aspoň nějaký framework, kam jsem si psal jako věci, co jsem potřeboval do nete. A když už to mělo, nevím kolik, 200-300 tříd možná, tak přišla taková fáze, že by bylo fajn, kdyby jich to jako rozdělil. Tak teď mám nějakých asi 13 různých balíčků, které jdou většinou koučit samostatně. A jeden z nich je právě kdyby events, který rozšiřuje dálostný systém v nete. Kdy nepracuješ, jo? A nestudoval, nic nedělal. Tak, co si dneska povíme? Povíme úplně od základu, to vezmeme. I pro ty, co to neznají vůbec, tak řekneme si něco jako o těch eventech, jako obecně, o té architektuře, jenom základy. Potom si ukážeme, jak to funguje v nete. A když už řešíme eventy, tak si ukážeme i na komponentách jednu takovou věc, co je dobrý používat. Potom si ukážeme, kdyby events a proč to používat a jak to používat. A doufám, že si připravíte nějaký dotazy v průběhu. Takže o co jde v té teorii kolem eventů, v té eventové architektuře? Pointa je, že když máte monolitické třídy nebo nějaké třídy, které do sebe skládáte, tak ne vždycky chcete, aby ta třída uměla všechno vždycky. Chcete ty třídy do sebe skládat nějakým způsobem a když ty třídy do sebe skládáte, tak může nastat situace, že má prostě moc závislostí. A právě eventová událostní architektura je prostě jeden ze způsobů, jak ten závislostní graf rozbít na jednodušší graf, aby se s tím líp pracoval. A potom výsledkem je, že máte modulárnější, rozšířitelnější a zneužitelnější aplikaci díky těm eventům. A jak to funguje v nete? V nete je na to taková naše milovaná magie, kde si musíte podědit nete object, potom si zadefinujete public property nějakou, která začíná na on, a tím už se v podstatě vytvořili event. A když do toho eventu potom dáte nějaký callbacky, které na to poslouchají, tak pomocí takovéhoto volání ten event můžete vyvolat. To je nete magie, to funguje na principu toho call, který, to si ukážu na dalším slidu, takhle si do toho zaregistruju ten callback nějaký, potom když ten objekt používám, a ten callback něco dělá, dostává ty argumenty, tady tomu předávám ten objekt jako this, a předávám tomu radius, což je nějaký zpracovaný argument a pak je dostanu právě v tom callbacku, když ho zavolám. A když potom zavolám tu metodu, tak se samozřejmě zavolá ten onChange jako metoda a tam mě právě projde všechny ty callbacky, co jsem tam přidal a všechny je zavolá. Funguje to v podstatě takhle jako trošku složitější, ale pointa je, že pomocí toho magického call, což je feature BHPčka, mě to dokáže nete zavolat tu metodu, která neexistuje, a já si projdu ty jednotlivé callbacky a zavolám je, předám jim ty argumenty. A výsledek je, že si mě zavolá ten kód. No a na co je to dobrý? Tak třeba ve formulářích, když máte formuláře, tak on success, to používáte každý den. Dopíšete formuláře. No a pak máte ještě nejenom formuláře, ale máte i komponenty jináčí než formuláře. A v těch se to právě taky může hodit. Právě kvůli tomu, že když chcete psát komponenty, které jsou znovu použitelné a chcete je mít na víc místech, tak chcete mít třeba nějakou komponentu košík nebo nějakou komponentu anketa nebo prostě cokoliv. A tím, že v té komponentě natvrdo zadrátujete presenter flash message a nějaký redirect na nějaký presenter, tak tím v podstatě tu komponentu snížíte její znovu použitelnost, protože ona vždycky bude muset redirektovat na ten foo. A nebo si zadefinuju event. A v momentě, kdy se mě provede ta moje logika, tak si zavolám ten event, do kterého si dám nějaký callbacky.
třeba to nastavení té flash message a toho redirectu. A tím se zvýší tu znovu použitelnost té komponenty. Vždycky v té továrnici, když si vytvářím tu komponentu a pak ji přepůjdu do prezentru, tak tam na tom místě jim můžu říct, kam se při úspěchu má přesměrovat, jaký tam má mít flash message a takovýhle věci. A to se dá použít třeba i na invalidaci, což třeba jsem zjistil, že hodně jsme prasili invalidaci, když potřebujete třeba nějakou komponentu a ta komponenta, když se něco udělá, tak potřebujete, aby se vám refreshl snippet na druhé straně stránky. Vy můžete buď to udělat to, že to dáte přímo do toho handle a zvoláte this presenter invalidate, ale tím si vytváříte tvrdou vazbu, hard dependency na tom presenteru a na tom, že tam ten snippet je. A nebo to můžete dát do toho callbacku, tu invalidaci, té druhé části stránky. A tím zvýšíte brutálně znovu použitelnost komponenty. No a teďka i k Active Events, už se dostávám malinku. Na co další event systém? Už tu máme dva event systémy v Doctrine a v Symfony, které jsou docela dobrý. Ale mají své mouky a moje myšlenka byla taková, že já jsem jako první začal používat Doctrine a Doctrine má ten event systém. A na mě právě štvalo, že není lazy. Já jsem chtěl používat ty eventy v té doktríně, jenže vždycky, když jsem napřijal nový event, tak ta doktrína vezme ten objekt toho eventu a prostě ho jako vytvoří. Vždycky, když se vytvoří entity manager, tak se mi vytvoří ten listener. A dopadlo to tak, že třeba mě to vytvoří 100 objektů a použije to dva. To je jako docela drsný plýtvání. A ten Symfony Inspector jsem začal používat až potom. Až dlouho potom. Takže k němu jsem dodělával potom takový jakoby bridge na kompatibilitu. Co to neumí, právě ten doktrinní event systém, je ty lazy eventy. A obecně i v nete to předávání těch závislostí, těch objektů, vytváření lazy těch objektů, tak to taky jako moc tam nejde dělat. Ale jediný způsob, jak to udělat, je, že si to předáváte přes ten use a můžete si třeba přidat kontext, že jo? A nad tím kontextem si vytáhnete tu službu. Jenže to je service lokátor a to není úplně OK, takovýhle lazy. A navíc vždycky ty události musíte hard někde svázat. Takže to je taky jako takový nic moc. Jak to funguje v doktríně? V doktríně to funguje tak, že mám nějaký objekt. A ten objekt je nějaký něco listener, třeba to je jedno. A on implementuje nějaký interface, který je daný. A má jednu metodu, getSubscribeEvents. A ta metoda říká, na jakých událostech on poslouchá, jaký ho zajímají. A další věc je, že názvy těch událostí, to on foo, musí mít jako metody. Protože doktrína potom, v momentě, kdy vyvolává tu událost, tak udělá to, že název té události těm listenerům, který na ní poslouchají, zavolá jako metodu a předá nějaký argumenty. A potom ten, jako kdybych si to rozepsal jako kódem, jak to funguje, tak se vytvoří nějaký event manager, dám listener přes nějakou metodu a zavolám dispatch. A první argument je název metody a pak nějaký objekt s argumentama, protože tak to funguje v doktríně, tam vždycky na ten argument je nějaký args object. A v Symfony to funguje strašně podobně, dokonce i ta metoda se jmenuje stejně, akorát ten interface by se na ten slide nalezl. Zase mám onfu, zase mám nějakou metodu, která se volá podle toho, jak se jmenuje ten event. Akorát, že ten Symfony je trošku našlapanější a umí víc věcí. Zase mám metodu subscriber, přidám do toho ten listener, ten dispatcher se podívá, na co poslouchá, a když to pak zavolám, tak ví, který má zavolat ten listener. No a co takhle, kdybych to mohl používat dohromady, že jo? Tak proto vzniklo kdyby events, který jako to má sjednocovat pro nete. To znáte určitě všichni, když si to pokrajíte na všelik. Takže kdyby events je v podstatě nete eventy vylepšený o to, že fungují s doktrínou a fungují i se Symfony Dispatcherem, protože já používám i Symfony komponenty, tak v některých chci používat jejich eventy, události. A teď si pojďme ukázat, co ten eventový systém řeší jako v praxi, jak to jako vypadá, když mám nějaký kód. Pro jednoduchost, není to ideální interface, ale pro jednoduchost mám nějakou klasu order process a ta order process mě dělá to, že otevře objednávku, přijá tam nějaké věci a ukončí objednávku.
mém nějakým formuláři krokovým nebo prostě něčem. Co potřebuje? Potřebuje ID manager, protože si tam pracuje s těma objednávkama a položkama objednávky, který potom ukládá do databáze. Potřebuje uživatele, aby věděla, kdo tu objednávku vytváří. A potřebuje sessionu, protože do ní si může IDčko rozpracovat objednávky. A teď přijde jako požadavek, že chceme, aby když se dokončí objednávka, aby došlo uživateli potvrzení na mail. Tak co udělám? Přidám si závislost na mailu a ve finish prostě zavolá mail, pošlí e-mail, že? Přijde další požadavek. Přijde mi tam kredity za objednávky. Tak co udělám? Přijám tam kredit reward nějaký, který mě při finish objednávky přijde kredit uživateli, že? Teď chceme, přijde nějaký nový partner a chceme mu posílat do pokladního systému objednávky přímo. Že on vyřizuje za nás, že? Tak naimplementuju třídu. Potom jako dojde požadavek, že tam budeme posílat potvrzení SMS-kama, tak si přijám závislost. A tak to prostě pokračuje, až to prostě není dobrý. A to nechceme, že jo? Aby nám takhle jako popnali třídy. To je právě to porušení toho, že ta třída toho dělá moc. Pojďme to vzít tím eventovým způsobem. Místo toho, abych nám předával těch 6 závislostí, tak si ve finish metodě budu volat event novej a na tu finish metodu si navážu listenery. A teďka budu mít jeden listener, který mě on finish, vezmu mailer a pošlu zprávu on finish. A ten mailer bude prostě nová třída bokem, která přijímá jenom objednávku a posílá tu zprávu na základě té objednávky. Vezmu credits reward listener, to bude taky nová třída bokem a dělá jenom to, že když se dokončí objednávka, tak někomu dá nějaký kredity, tady 5% objednávky třeba. SMS listener, to samý, zase dělá jenom to, že posílá ty SMSky. Teď si je všechny zaregistruju a v ten moment už mě to začne samo fungovat. Kdyby events projde ty listenery, podívá se na co poslouchají, vytvoří mapu lazy a všechno to dá dohromady a skompiluje to do day containeru a potom, když si vytáhnu z day containeru order process a zavolám on finish, tak se mi to do všech těch listenerů zpropaguje. A to je celý, že jo? Jak se on finish dostane k listenerům? Funguje to tak, že je tam objekt, který se jmenuje event. A ten event se chová jako pole, páří se jako pole. A já prostě to pole v tom on finish tím nahradím v tom skompilovaném kódu, v tom day containeru. Cíl je to lazy, protože já se právě při kompilaci podívám na všechny ty listenery, podívám se, na co poslouchají a řeknu, podívám se, jaké mají služby. A pak si interně si předám mapu toho, na co poslouchají, jaké služby. A jenom v ten moment, kdy zavolám on finish, tak si mě vytvořují tady ty 3-4 listenery a na ostatní listenery se nesají, nevytvářou se ty objekty. Když nejsou potřeba, tak se ty objekty vůbec nevytváří. A samozřejmě jeden listener může naslouchat na kolik celou událostí. Což samozřejmě by měl nějakým způsobem dodržovat single responsibility principu. Co je vytýkaná věc, když jsem se bavil s lidmi, co jim na tom vadí? Tak hodně lidem na tom vadí, že je nejasný, co se mě zavolá. To je jako problém, protože já se podívám na kód, vidím on finish, ale nevím, co ten on finish všechno způsobí. Nemůžu tam jako podívat se, co to dělá. A IDčka s tím jako kamarádi, že jo? No, to není pravda úplně. Protože Čuzna a Matěj, původně Čuzna se začal psát ten plugin, protože používal DB Events, tak si řekl, že ho to štve taky a vyřešil to. Do PHP Stormu existuje plugin, který si můžete nainstalovat a normálně na každém eventu vám řekne, když na něj něco naslouchá, tak se tady zobrazí ta zelená ikonka. A to si můžete kliknout. A přesně víte, co se volá. Takže prostě jediná nevýhoda, kterou to mělo, tak neexistuje. Není problém. A navíc, když píšete to get subscribe events, tak to umí úplně fantasticky napovídat. Všechny eventy v aplikaci vám to napoví. Takže, co to borci? No a ještě jedna věc, co jsem chtěl o tom mluvit, je, že tady ta eventová architektura, když už máte tu aplikaci takhle rozbitou na v té metodě máte on finish a něco se tam jako odkládá, není to jako úplně přímo, nebo asi to přímo, že se tam přidáváte, tak můžete přijít na to, že třeba není úplně OK,
že při odesílání objednávky se vám ta stránka zpracovává třeba 10 vteřin. Tak jako člověk už pak panikaří a dává F5, jestli se to fakt jako zpracovalo. Takže to nechcete, jako chcete mít co nejrychlejší stránku. A další věc je, že třeba posílání mailů může zdechnout SMTPčko a objednávka se kvůli tomu nedokončí. To je dost jako na huby, to nechcete. A dá se to právě řešit takovým způsobem, že použijete nějakou message queue. A tady podle mě ta message queue, jako to z toho vyloženě vyplývá, to použít v momentě, kdy už tu aplikaci máte nějakou větší. Takže můžete třeba mailer úplně dát pryč z toho procesu, kdy se to odesílá, či vůbec se našáte na to SMTP a odložíte to, protože víte, že to nepotřebujete udělat hned a že to se může udělat ani za 5 vteřin. A ušetříte si tím problémy, které můžou nastat při tom odeslání. A já jsem si připravil takový malý demíčko z kdyby RabbitMQ, který vám právě ukáže, jak to strašně super funguje. Jestli mi to povede. Hele, takže tady mám formulář. Je úplně jako jednoduchý formulář. Jak moc dobře na to vidíte? Zvětši píšu. Špatně, že? Já to radši tady zkusím přes ten settings, protože tam nechci zapínat ten presentation mode. Colors and fonts, tady je ten font. Size. Zkusíme size 16. Je to lepší? Přečte to všichni? Jo. Pojde, jo. Tak mám prostě nějaký formulář, jednoduchý. A tady mám ten order proces, order pro jednoduchost. Tady zpět, když tady něco pošlu, tady tohle se tady pozabím, je to. Vždycky, když tady něco pošlu, tak se mi to zařadí do fronty. Což znamená, že se to nevykoná hned. Tady mám nové on finish. Ještě se vrát zpět k tomu fileu, co to tam je vlastně. Tady mám nějaký order proces. Je to ta order, protože to nebudeme hodit, že jo? A teď tady mám event on finish. A teď můžu na to, že tam budu mít listener, který mě posílá e-mail, a nebo tam můžu mít listener. Aha, proklikl jsem to přesnice. A nebo tam můžu mít listener, který ne, že posílá e-mail přímo, ale zařadí ho do fronty na někdy jindy. K tomu právě slouží nástroj RabbitMQ, který to je taková jako databáze na fronty, message broker, kam si prostě uložíte nějaký úkoly, který jsme mají zpracovat, a oni se zpracují odloženě, až když prostě na ně přijde řada. A tím pádem to posílání toho mailu nemůže selhat, protože by musel selhat i ten RabbitMQ, a to se moc nestává. Navíc tam je cluster, takže to je v pohodě. To vám, spíš vám selže ten SMTP, než by vám selhal ten RabbitMQ. A místo toho, že tady máme mailer, send, nějaká message, tak já si tady do email queue, což je třída, kterou jsem si napsal, řeknu, že chci poslat tady takový email. A jediný co, tak tady si do fronty RabbitMQ publishnu ten serializovaný email. A tady mám potom metodu k tomu druhou, která přijímá právě tu zprávu a zase ji zpracuje. A já si tady potom můžu takhle posílat zprávy, a tady dole je vidět, že se mě publishla jedna zpráva. Tady se potom podívám tady na ten exchange. Spívám tady na ty e-maily, tak tady by měly být ve frontě ty e-maily, které tam nejsou. Ale tam jsou. Jo, tady ten 3 message, akorát nejsou v tom grafu. Jsou tam. A když tady potom, to má potom druhou stranu, když ty zprávy máte v té frontě, tak ono chcete někdy zpracovat, že jo? Takže na pozadí vám musí běžet nějaký proces, který je zpracováván. Že nechcete zpracovávat jako v tom stejném vláku, zpracovávají se na pozadí. Takže já si tady spustím na pozadí ten worker, je to vidět? A on mě tam zpracuje ty objednávky. A když si tady prostě pošlu hodně těch objednávek, tak on mě to tam zpracovává. A to je v podstatě na pozadí to, že mě posílá ty maily a nemůže mě to selhat. Protože když to selže, tak se ta zpráva pustí znova. A nebo můžu jich pustit hodně. A nalít tam třeba 10 000 mailů. Nebo 100 000. Není problém. Tam si valí.
Ale o tomhle pořádně až někdy jindy, jenomže jsem chtěl říct, že tohle to jako podle mě navazuje dost. Že když máte tu eventovou architekturu, tak z toho prostě vyplývá ten další krok, co by vás mělo zajímat. A to je asi tak, všechno. No a důležité je vidět, že eventy se nehodí na všechno. Je potřeba přemýšlet tím, co je používáte. Protože se to dá, jako každý způsob se to dá prostě znásilnit, najít se tam, co to není. Tak budou otázky. A to všichni znají. Už jdu. Já teďka, jak jsem to viděl, to použití s tou frontou, mě napadlo, jestli plánuješ nebo funguje nějaká integrace s kdyby nebyt MQ, protože mě by se třeba líbilo... Vlastně, jaký nebyt MQ se může stále začít používat? No jasně, ale jako, musíš tam, že jo, definovat ten listener. Mě by se líbilo, kdybych třeba někde v konfiguraci nastavil, že tuhle tu událost rovnou posílej do nebyt MQ, kdyby nebyt MQ by poznalo, že to je událost kdyby events a rovnou by mi to pustilo nějaký listener v té... Jakoby v tom worku, že? Abych ale seš, hej, co jsi mě to ptá, ale za dnešek. Mě to napadlo ještě. Mě to taky napadlo ještě, když jsi mě to začal. Jo, tak by to muselo vyhledovat ten event, musel být. Ale myslím si, že by to bylo jako jednoduchý. Něco, co by záviselo na kontejneru, tak by byl problém. Myslím si, že by to nebyl problém. Tak, jako? No jasně, ale tak musel by si tam dávat, jaký jsou serializovat. Akorát jediný co, tak ten event by musel jít serializovat. Musel by mít argumenty, které budou serializovat. Takže třeba když tam kašleš entitu, tak by to jako mohl být problém, že musíš jít entitu, která bude serializovat. Já se chcem opýtať, já pocházím z frontendového světa, tam jsou ty eventy velmi populárné a všade prítomné. Nepáči sa mi, že ten event odpáliš metódou onFinish. Dá sa to premenovať? Trigger finish? To je zkratka, ktorá... pointou bylo mieť stejne pohodlný zápis, ako máš na nejakých eventech. A to si myslím, že sa mi docela povedlo. Ale ty už šlo to, že si injectneš event manager v konstruktore a zavoláš na něm dispatch. To je v podstate to, co dělá ta zkratka. Zkrátka to akorát deleguje přes ten event object. Vedel by som si ju sám pomenovať inak. Tebe vadí to jméno? Áno. Fakt ako každý JavaScripter ti povie, že toto je zle pomenované. Lebo máš pole on finish, ktoré je pole, a potom to pole ako keby vykoná, že? Lebo magické metódy. No jasný, no. To je proste... Ale malo by sa to fakt volať inak. Že do toho pola sypeš listenerov a potom listenerov odpálíš metodou trigger, alebo emit, alebo fire. Když na tím tak přemýšlím, tak ta... Když tady si otevřu ten event object, tak on má myslím metodu dispatch. Je to přijatelný název metody. Okay, to je super, to je paráda. Takže jako, já bych si tady v té, ne female queue, ne order process, tak já bych tady mohl udělat tohle, ale asi bych tam musel pole, jsem ještě neskoušel. Tak bych to tak mohl udělat. OK, no. Je třeba. Tam se ale to on finish. Ale OK. Já si tady dám tohle. Tak, až mě napadí. Super, dík. Je tu ještě někdo, kdo by měl nějakou otázku? Všechno jasný? Tak já díky. Počkej, abych se ještě zeptal. Zeptej se. Kdo nepoužíváte kdyby event a budete používat kdyby event? Výborně. Tak já se zeptám, na co bych to měl použít jako při prvním jako použití, jakože teďka úplně nováček a chtěl bych si to vyzkoušet, tak jako použít to na posílání e-mailu, jako toto asi není jako to správná odpověď, že? Tak ono je dobrý si začít zvykat na ty eventy tím, že to třeba začneš používat v těch komponentách aspoň. Ale to jsou callbacky, že jo? Ale kdybyste chtěl používat kdyby event, když se nerva, tak dobrý je si najít něco, co ti nějakou funkcionalitu přidává do nějakých, máš třeba nějaký objekt, který toho třeba dělá moc, tak se můžeš zamyslet nad tím, že ho rozpadneš na víc objektů, anebo do něj přidáš událost.
Zeptám se, mám teďka nějaký objekty, které nelogujou a chtěl bych jako změnit tu aplikaci, aby všechno logovalo. Je kdyby event zrovna jako ta věc, která by se měla tohle to starat? No, my třeba máme spoustu událostí na spoustu různých věcí, třeba přidání do košíku je událost, potvrzení objednávky je událost, odebrání z košíku je událost, poslání mailů. Mail se posílá v události, ale zase poslání mailů je událost. Takže tohle všechno jsou události, na kterých si můžeš napsat listener, který ti to bude posílat do nějakého logu. Takže my to třeba tak děláme. Takže je to ta správná cesta. Logování určitě je dobrý začátek. Super, díky moc. Tak jo. Já si dám zase chvilku a pak budeme pokračovat.